No, tak jo, tak jo. No tak si, ale nejde spavno, asi když to uložím. Tak ale dělej, já mám jenom dvě srdíčka. Trochu. Máš všechny? Jo. Ty jsi jistý? Jsem. Dobře, tak nebuď nasraný, jsem tě, jsem to vypni. Jo, dobře, takže se s vámi loučím a vidíme se u příštího dílu, čau.